Po prohře bolí všechno dvakrát, to je pravda. Po neúspěchu musí jako lék přijít úspěch. Jenomže Kanaďan Anderson žádný balzám na naše rány nepřiložil. Dal nám zcela bez sentimentu gól a zahájil tak utkání Československo-Kanada. Našim chyběl další muž. V hledišti zůstal s pěknou modřinou na stehně Lukáč. Zbylá pravá křídla Lála a Hrdina si alespoň zahrála, střídala se ve třech útocích. Vyrovnání však zařídil Růžička. Tým Kanada 85 dokázal, že dobrý hokej lze hrát i bez hvězd typu greckého. Ze zámoří přijel velmi silný soubor s nezvykle kolektivním herním pojetím, plný ambicí dokázat Evropě, že i bez hvězd má kolébka hokeje na šampionátu co říci. 1-2 Halvard. Nepříjemný soupeř, psychická ozvěna minulé prohry. Ne, naši nebyli v jednoduché situaci. Byla to pravá zkouška odolnosti a bojovnosti. Jedním z těch, kteří obstáli, byl elegantní Jihočech Lála. Znovu vyrovnáno 2-2. Druhá třetina, druhý díl seriálu o neúprosném trestání chyb. V okamžiku, kdy naše obrana byla mimo domeček, Kanaďané udeřili 2-3 Maler. Naši bojovali. Věděli, že teď už jde o všechno. Nezlomili je ani poměrně laciné góly. Po třetí vyrovnával Hořava. A třetí třetina. 40 minut měli všichni za sebou a začínalo se znovu prsa na prsa. Nádherný, dramatický boj opět lépe prodloužili Kanaďané. Tenty 3-4. Nakonec přece jen bojovnost získala bod, vyrovnal Pašek. V závěru nešťastník Fosset už nic nezměnil, jeho rozhodnování dovedlo ke konečnému výsledku remízu. Po ní naši věděli, že všechno rozhodne až utkání se Švédy. O něm, ale i o Kanadě se hovořilo velmi nahlas. No tak dá se říct, že jsme uhráli bod, protože jsme čtyřikrát prohrávali, čtyřikrát jsme vyrovnali, máme obrovskou smůlu, Hořava nastřelil tyčku, měli jsme šanci Láďa Růžičku s Jirkou Hrdinovi 2-1. Já jsem ze strany najížděl sám na bránu, góla jsme nedali a je to opravdu škoda, protože myslím si, že mužstvo psychicky by se tím zvedlo a do dalších bojů by šlo daleko bez respektu.